Přestřižení slavnostní pásky se ujal sám starosta městské části Praha 8 Jiří Janků. A nejen Praha 8, ale i okolí získalo tak unikátní dopravní hřiště. A unikátní opravdu ve všech směrech. Takže máme zjištěno, že se jedná, nebo že stojíme momentálně na největším pražském hřišti a podle nepotvrzených zpráv, to si musím ještě ověřit, dokonce se jedná o největší hřiště v České republice. Dopravní hřiště. Tento moderní areál na základní škole Glovackého vytvořil bezpečné moderní centrum pro dopravní výchovu ne na Praze 8. A zajímavostí je také to, že každý návštěvník si zde může zapůjčit jízdní kolo. Na Praze 8 po dlouhá léta sloužilo jedno dopravní hřiště v lokalitě na Rokosce poblíž ulici v Holešovičkách. Toto dopravní hřiště nevyhovovalo už ani svou koncepcí, ani svým zázemím a jsem moc rád, že se podařilo realizovat toto dopravní hřiště právě tady na základní škole Glovackého, která má krásný areál a zejména tato základní škola má velmi dobrou dopravní dostupnost. To znamená, že na toto hřiště bez problémů budou moci děti přijíždět ze širokého okolí městské části Praha 8 a tady bych chtěl zdůraznit, že nejenom v době vyučování, ale toto dopravní hřiště je k dispozici i v odpoledních hodinách, to znamená, je možno tady trávit svůj volný čas. Určitě stejnou radost, jakou měli děti při slavnostním otevření dětského hřiště, měl i pan ředitel, kterému se tak podařilo přispět k vybudování jednoho z nejmodernějších školních center v Praze. Vznikem tohoto dopravního hřiště byl dokončen vlastně sportovní areál při základní škole Glovackého. V minulých letech bylo postaveno multifunkční hřiště, v loňském roce kolem něho běžecká dráha a nyní tedy dopravní hřiště. A na co se mohou ještě těšit návštěvníci areálu základní školy Glovackého? Do budoucna bychom rádi vybudovali na volných plochách za prvé dětské hřiště s dětskými prvky, prolejzačkami, horolezeckou stěnou, pískovišti a dalšími atrakcemi. Máme zde v plánu vybudovat pumpu a garáže v oblasti parkoviště. Pumpa samozřejmě bude fiktivní, nikdo tady tankovat jezdit nebude, ale mělo by to obzvláštnit zase to hřiště plus vlastně ten světelný přejezd, co máme, tak ten bude zase dotvořen vláčkem a kolejemi.